Takže já zdravím lidi u dalšího videjka. Ten tu je Yamashita, se mnou je Martin a jdem hrát Rocket jako vždycky. Čavek. Ej, čau, proč vždycky dáš takový retardovaný, vole, pozdrav. Protože jsem retard? Vždycky, vole, jej, vole, čau, vole, jej, čau, ty lidi, vole, tady Artič, vole. Mrtvej kanál. Tak jako my jsme retardi, tak musíš dělat No retardi. jo, vole, to, že jsme retardi, nemusíme se chovat jako retardi. No tak, Tam lidi, ty jsou mentálně postižený a nechovají se jak mentálně postižený, no to toho snaží se. no a tak to je něco jiného, jo. No, co je na tom jinýho? Že ty jsou, ale my... No ty seš taky retardovaný, vole, a to se může všichni shodnout. Tom, jak se ho tam nedá, co to můžeš ty, protože jsi retard. Už tu retardovanou mám taky na tobě. Ne. Já jsem to dělal po tobě. Ty jsi byl po mně, tak to aspoň umíš hrát, vole. Umím, chceš to ukázat? Jo. Tak jo. Tady boom, jo, vidíš to? Vidím míč letí ve vzduchu. No kde seš? Takový krásný centr zase. A zase to kurvil. Jako teďka já, no. Carlos a Carlos. Jo, a jo. Kokotí. Ty leží v posteli navzájem si honí péra? No, Nebo to je holka, který si navzájem honí péra? tak jako to ti nedokážu říct, jako to je trošku jako že... Tak vole, máš nějaký aspoň ne, takový cit, nebo prostě nějaký mělý pocit. To s pocitem, kurva. Mrtky! Píči, nemůžu zopat. No co? Ten profesionální hráč v Rocket League. Každý by mě chce mít. Jako myslíš ty, nebo... Já nevím, já neznám týmy, ty hrajou profesionální Rocket, vole. Ty vole, kde seš? No zase jsem tam přijel, vole. Já jsem zpoždění, sorry. Na zácpa. Tak máš vyskakovat, když je to zácpa. Ty vole, viděl jsi se nějaký auto, který mi přeskočil ostatní auta, vole, viděl jsem monster, tak který přijel ostatní auto, to je všechno. Tak já... Kámo. Kdybys měl pořádný auto, tak bys jako dokázal... Vypám se jako terénní auto do piči, vole, když vypám, vole, tak mám se auto na ovládání, vole. Pičo, vodej si moc... Oh shit! Já jsem nejlepší, vole, říkejte mi, vole, já mám čítá všech gólů. Vodej si moc tak. Jenom Vole, já jsem long goal, vole, long goal, víš co to znamená long, vole, jako dlouhej, vole. Pš. to neznáš, viď ty. Jsem ještě jak ty, vole. No to určitě vrstínče. Tak kolik měříš, pičo, Skoro 2. Kolik? 2 metry. Bez Ty do píči. 3 a 4 centiáků. Já metr... Nevade? No jo, měříš 2 metry, vole, netrefíš míst, který je u tebe, vole, ani ne metr. Jo, dal jsem fixej, pičo. No, vole, a čemu ti to je, vole? Nevím, mám body. No, máš body, vole, hlavně, že máš body, co, vole? Myslíš, že, vole, když při sexu, vole, neuspokojíš ženskou, tak tam mi řekneš, udělal jsem se, ale to jsou body. Jej! Jej, mám body, že jsem se udělal. Zase mě rozesmívá, pak se nemůžu soustředit. A tak kurva, co to je, vole, mám body, hlavně, tyhle, ty úplně fakt stejný. Máš body na to, třeba nevím. Když ti, vole, dá holka pusu, vole, ale odkopne tě. Ale máš bosu, to jsou body. Neskoruju, ale body navíc, jej. No. No. To musí jako to zají píčovina, ne? Tak jako určitě, no. A Tak vidíš. ty to si přirovnáváš. Tak čemu ti to, no tak, a tak něčemu ti to musí přirovnat, abys, no, čum na tohle. No. Jako zblbil jsem ho, tak jako co se stěžuješ? Dej pořádný centr a dám gol? Jo, čum. Vidíš? Ten centr byl tak dobrý, že je u nás. No ty pole. Ani nejsem, no čum, takový centr jsem dal, přesně. Hlavně, že si dáš vlastně nějaká, vole. Jsem to savenul, tak nevím, co děláš. Jsem se já. No, jasně, a proto jsem dal bicycle hit a ty jsi dal ani piču zelenou. No, protože jsi mi to... Přetentoval, víš? Jsem ti to vytentoval. No jasný, vytentoval jsi mě. Vytentoval. Já nemám nitro. Ale já jo, hele, a gol. Tebe? Ne. Ne, vole, ty se nikdy nemůžeš trefit. Yeah. No tak, já jsem přesně, čekal, že... tohle znamená, že se nemůžeš trefit, ano. Ale já jsem čekal, že jsi za mnou, abys to Ty dorazil. vole, jsi se byl naší bráně, když jsem ti říkal, že nemám nitro, že potřebuji dojít. No dobrý, tak ale to už bylo Tak dávno. pojď teď! No, vidíš, No. když jsem byl takový autista, tak ho tam dáš. Tak nová, vole. Tady to jsem nedal já, protože to. To určitě, vole. To vole, druhu, čum na to, co je nejlepší. Musím tě... Na ten pro play, vidíš?
No. Teď je nadhodil nahoru, vole, Ne, jak, ne, jak ne, trampolína, víš? Já jsem trampolína, pičo. To jo. Na mrtky! Kings Wood je nejlepší! Dobrý. Vole, nemůžu pít Frisko, kámo. Frisko? A to tak. Já jsem ho minule byl totální hnus. Tak Frisko je hnus. Ten Kingswood to ne. To už ten Kingswood je lepší, vole. No. Ale jo, ale i tak je to hrůza. Je Kingswood? Furt má jako. Tak co ty preferuješ za pití? Pivo. No vole. A něco jiného než jaký zasrají sedlák, co pije jenom pivo? Tak nějaký, já nevím, kolu nebo něco takového. Kolu. Alkohol počítám a ty řekneš mi kolu. A jo, Dobrý, dopiju kolu. Já jsem myslel nealko. Já piju kolu, vole. Co se popiješ, vole, z piva, z vodky, vole, z rumu, že jo? A ty z koly. Ale já jsem fakt slyšel, že... Kolu, vole, já ti dám kolu. Pijeme kolu. Není to náhoda, že u jednoho stolu. Já už se neznáme, co chybí, asi mi to chybí, já jim. A já už nevím. Herlos, prohrál. Voda. Pijeme kolos. Není to náhoda, že u jednoho stolos. Přesně takos. Takos, Já se opiju díky kole, protože mám 2 hole. Tady jedu rýmy od spoda až do hory. Teď jsem řekl totální pičovnu a to nevadí, vole. Oh damn. Tak pojď, kámo. Ty mi to jenom do beatu, kámo. To ne. Protože si to tady kejkrou. Jsem měl puse tyčinky totiž. Já jsem je nechtěl, abych je být prsko ty tyčinky. Au, jo, to bylo. Ty jsi strčil do krku? Mám jo, a navíc mám popršnou ruku. Počkej. Hluboko do krku, jo? Jo. Kámo, to musím dát. Sorry, jsem na mrtky. Tačí? Ne, stačí. Tak ho dám ještě jednou, no. No, čekám. Takhle, čum. Jak jsem tě nahrál? To je na piču. Tobě ani Ronaldo nedal s backflipem, vole. No to jo, prosím tě. Já jsem snad nějakého Ronaldína, vole, s backflipem nad gola? Jo, viděl. Jak mi řekni. Ronaldinho. No Ronaldo možná, vole, Ronaldo je aspoň něco, vole, ne Ronaldo. Tak Ronaldo dával taky něco podobného. Jo, vole, ukaž mi nějakého Ronalda, vole, s backflipem, co dal gola, vole. Ukaž mi Ronaldína, co dal s backflipem gola, vole. To je R7. Viděl jsem, ale ne, že by někdy Ronaldo nebo Ronaldo. Pěkně. Auto tam mi teď bolí krk, vole. Hej, kámo! Ano. Že pičo? Že by, vole, broskové mohli růst na keři? Koho? Broskové. Broskové. Perunky. No, ty rostou. Ne, Na stromě nebo na keři? já myslím, že na stromě ne. To vlastně na stromě. Na broskové 100%, protože my máme broskvoň. Perunky? Tak to určitě taky meduňka nebo něco takovýho, ne, to je zase něco jiného. Nějaký ovoce, co roste na keři? Maliny. Borůvky. A tady, je to koš? Tak jako na těch píčů. Počkej, maliny rostou, jo? To je keř. Je malo. Wow. To ještě, vole, roste na keři. Angreš. Ne. Ne. Angreš, co je angreš, kurva? A to Já nevím, co je to angreš, kámo. Hrozen, bílej, línej. Co je to angreš, vole? Nějaká sračka hnusná. Já nevím, co je to angreš. To je hnusný. To se nedá, to je fuj. Ty se si vybavit, co je to angreš. Já nevím, jak to je jakoby nic, kurva. To je něco Je vypadá angreš do píči. to je, vypadá to jak něco jako maliny, ale je to jakoby stružina. To je ořech ovoce? Ořech? To ne, to je spíš nějaká... Není, To myslíš? to není čemu to přirovnat, ale není to určitě ovoce. Proč by ořech nebo, že to jsou, vole, oříškoviny nebo luštění, ne, vole, to je zelenina. Ale nevím, vole. Jsem to tady nahrál. A ne, tak...
A co jako podle tebe, vole, ořech, vole? Nevím. Jako že bez zelenina, jo? Ne, to určitě ne. To je ovoce, vole! To je nějaký jiný druh než ovoce a zeleninu? Tak určitě něco bude, ještě mezi tím. Ořech je ovoce, ne? Neřekl bych. To bych jsem ti fakt kecal. Jsem věděl, že to mi ne. Tak jo, já ne. Patentřík. Víš co, tam by byl dobrý Moc. Senior boost! No, počkej! Hraj! Kam to jedeš? Já jsem myslel, že to No to umíš a ty prostě od něj jedeš do píče místo, aby si jel. Ale máme nějakou. Pojď, vem si boost. A nemeň to, prosím tě, jo? Tady musel jsem si kýchnout. A to si mohl se strefit a pak si kýchnout. Já vím, no tak ale tak vle... Zrovna jsem si potřeboval kýchnout zrovna v tu chvíli. Možná si kýchnu ještě jednou. Tak já jsem to radši vzal. Ale pěna. No já s ním jak posraná brána, teče mi dudle z nosu počkej, vole. Ježišmarja, to je vůz. Tím jak posraná, říkám to chci vidět na videu, jak budu znít jak posraná, vole, brána, vole. Kurva. Mi nudle tečou až do mozku. To je vůz. Jde. Tak minul, vole. Pohodě. Bum. Pojď kámo, teď nebo nikdy. Já jsem čekal, že to drkneš ještě jednou. Sorry no, a už se chytali, že prostě půjdu na to jedno, tak jsem musel ještě něco s tím udělat. Pohodě, takhle jsem to mohl říct, víš co? Bych to mohl očekávat. Tak to O! Já vím no. No, já to nechci rád na overtime, vole. Neboj, ty prohrajem předtím. Jo, díky tomu team play možná. No to určitě vlastně tě nevíc. Ty jsi to minul. Ty jsi to měl předtím. Ty jsi to minul. My fakt prohrajeme, vole, minutu před koncem, vole. Jako minutu, prosím tě. Vteřinu teda. Dáme ještě jednu hru. Dáme ještě jednu hru, ale musím... Jednu hru, hoší. Jste ready na jednu hru. Dám si jiný auto, protože to je... My se prohrajou ti unrankerovi, fuck. Nice. Dělej, vole, aby zase neměl Žižka keci, že to je nějaká scéna nudná, vole. Jo, jeď, v pohodě. Můžeš jet? Jo, můžu jet, můžu jet domů? Můžeme jet domů. Jít domů, upal do píče. Kolik je hodin? Ty vole, on už je půl desátý. Ty mi Je v poser. pohodě. Chápeš, já vole, v 5 přijdu domů z práce, vole. Kurva, vole, z ničeho nic, vole, kurva. Půl desátý, taky půjdu spát a zase půjdu do práce, kámo, chápeš? No já to chápu, to na kokoty, vole. Tak nechce. To mi povídej. Taky přijel jsem domů v půl třetí od týden a přišel jsem domů až v 8, ty vole. Ježiš, já jsem levej, ježišmarja. Ježišmarja. Děkuju. Ježíšku na křížku. Máš to pěkně. Můžeš mi říct. Proč to jsi udělal? No proč to ty dělal? Ne, proč to ty dělal? No proč to ty dělal? Ty jsi to udělal No já jsem to krásně. měl přímo rovně, No. kámo. No, A proč to střelil doprava, ale řekni, proč to střelil doprava? aby se zabránil gólu. No já jsem to chtěl taky zabránit tím, že to střelil doleva, vole. No. To je prostě retard. No prostě plus a minus, vole. Jaký plus a Plus minus? plus a minus se celé přitahuje, ne? To je, nevím, asi jo. Protože když děláš vole přece magnetu vole s plusem a plusem, tak se přece odpuzujou, ne? No to ale v normálním reálním životu se plus a Já minus. nevím, vole, fyziku jsem naposled měl v Prahu. Ty vole. To až na základce. Já jsem jí měl, vole, nebo to byla chemie? To má chybě. Já ne. A tě rozdíl mezi fyzikou a chemií, vole. To je kunda, ty vole, si nepamatuji, co měl. Ne, vole, já ti to chci dát pěkně rovně, abys to tam pak mohl dát, vole, ty to stejně dojebeš! Ty to dejval.
On to sejme, chápeš? Že jediný místo, kam se on postaví do rohu, vole. A já to střem do rohu. Dělej, jeď. Musím jít pro nitro, vole, kurva, chápeš? Pojď. Bože no, uklidni se, vole, uklidni se. Dobrý, já to tak minul, jak nikdo. A navíc se to bloknul, jak nikdo. Tak musel to bloknout. Já jsem nikdo. No, to Ten pan nikdo. Jak je tvé jméno? Nikdo. Jak nikdo? Nikdo. Jak nikdo? No prostě nikdo, vole, neřeš do piči. Wow, safe. Za ten vlastně Se jmenuješ Jan. A příjmej nikdo. Jan nikdo. Kámo, tak to bylo po piči. Není nikdo. To je vymyslel, ty. Ty vole, no. To bylo zajímavý. Nebo vole, příjmení kdo, vole. Kdo seš? Kdo? Příjmení kdo, vole. Nebo příjmení co, vole, to by bylo tak retardovaný. Já se přejmenuji na Jan co, vole. Jaké je vaše příjmení, co? Jaké je vaše příjmení, co? Já, tak to by bylo hodně po piči. Mahoj jako tyč. To je nejlepší prostě. No vole, ale kurva, vole, já to každý chápe už, vole, ale pan kdo, vole, nebo pan nikdo, nebo pan co? Tak jako, no ale... Jako chtěl bych se vidět... Nebo černá díra, kámo, příjmení. Jan černá díra, vole. Co to mě vejde, už nikdy nevyjde. A vidíš až na druhý konce vesmíru. S držkem přijde, vole, s potkem odejde, vole. Pěkně ty, máme se tě bloknout. To by bylo dobrý taky příjmení, vole. Neboj se jméno, černá a příjmení díra. Černá díra. Pěkný. Šikovnej. To by bylo ještě dobrý jméno příjmení tam. Pičo. No. To je nejlepší, zase už mohl vybrat jako no. Nevím, jako co už by mohlo... No kdo to byl? No taky už tuší už to je. A kdo to byl? Kdo si usral? Kdo to byl? Kdo to byl? Kdo to byl? Jak kdo to byl, vole? To je tady, kdo si usral, vole, aspoň to přiznejte, kdo to byl? Kdo jsem dostal, vole, 5 z písemky, kdo to byl? Kdo to byl? Jak jsi to minul, kdo to byl? Jak to, že jsem nezabil? Kdo to byl? Ty kámo, tak... Držím longa, kdo nedržel longa, kdo to byl? Kámo, tak to by šlo tak dobře využít, vole. To bylo fakt po piči. Jak to, že jste prohráli? Kvůli komu jste prohráli, vole, kdo to posral? Kdo to byl? Pojď, ty kdo to byla? Dobrý, on mě bloknul, kokot. Dobrý, no zase overtime. Ne, vole, to si říkal minule a prohráli jsme po poslední sekundě, vole. No, protože byl kokot a nedokázal... Kdo to byl? Ty, to bylo od půl století. Vole, já to sejmu. Ty si to sejmuj. Pičo. No dobře, oba dva zajebali. A vám dám, že prohrajem zase, vy zmrdí. Co? To? Vidíš to? Kdo to byl? To je kuku, ty je vymrdaný. Oh shit. Jeď. Bokru, pěkně. Já chtěl riskovat, že bych to tam mohl čutnul. No jo, pěkně, vole. Tam, že to necháme volný. Dělej, pojď, center, pojď na center. Dobrý center, ale já nemám boost. Ale tak vole. Takže pičo, vole. Jo, ty vole, to bylo škoda. A co by bylo ještě dobrý jméno, vole, příjmení? No, ne. Už je tam. Do čeho bys to musel zakombinovat jako? No ale s čím, že by to šlo zkombinovat? Nevím jako. No už to mám, vole. Už to mám no, to by bylo zase lepší.
No chytil to filsky, už to mám. No. Ale to bych chtěl spíš na ženskou výstavu, než na chapa. No spíš, nebo vole. To si dneska připravil referát, vole, o ajcu, už to mám. To by třeba šlo pěkně zkombinovat. Docela no. Nebo, jestli to nenapíšete, dostanete 5, už to mám. Už to mám, vole. Tak. Jak by to šlo nebo jak, co vyšlo ještě z kombinu? Ty vole, to už jsi pomimo skálu, už máš večer a... Já nemám puls! Papiči, dělej! Oh shit, GG hoši, takže... Že jsme pěkně zahráli konečnou hru, zejména kdo to byl. Doufám, že se vám video líbilo, pokud chcete, dejte like, odběr, dejte si co chcete, napište nějaký negativní komentář, tak zatím, čau. Čau.